V terezínském objektu v ulici Dlouhá číslo popisné 24 vzniklo další muzeum věnované památce terezínského ghetta. Stálá expozice byla pro veřejnost otevřena teprve před začátkem prázdnin. Návštěvníkům ke zhlédnutí nabízí předměty z let 1941 až 1945, nalezené v útrobách místních domů. V Terezíně je ale stále co objevovat, což mimo jiné dokládá i skutečnost, že zde nedávno byl objeven nápis jména ženy, jejíž potomci dosud žijí. Jsem na půdu, kde jsem udělal před třemi měsíci výstavu, která prezentuje nálezy hlavně z tohohle prostoru, kde žili pravděpodobně děti, tak jsem tady objevil na zdi jedno jméno a přes Facebook jsem našel dokonce syna od jména, který tady je napsaný. Na té zdi je napsáno Hana Litenová a mně se podařilo najít jak jeho syna, tak i celou její rodinu, který dneska přijeli. Hana Litenová se narodila 19. ledna roku 1923 v Praze a o svém pobytu v Terezíně a v Osvětimi se svými rodinnými příslušníky nikdy nemluvila. V roce 1942 jsem do terezínského ghetta přišla moje maminka. Její tatínek už tady byl od roku 1941, zůstala tady do roku 1944 a poté šla transportem do Osvětimi. Tenhle ten nápis... To je jméno mé maminky, ale je špatně napsáno. Ono se psala s dvěma T, Litenová, tady je to s jedním T, takže je pravděpodobné, že to napsal někdo jiný, ale protože toto jméno tady se neopakovalo, ona byla jediná Litenová, tak to musí být o ní. Ale jinak od pobytu maminky v Terezíně nevím vůbec nic. Nikdy o tom nemluvila. Jednou jedinkrát, někdy v roce 92, 3, to už přesně nevím, jsme jí tak trošku přesvědčili, že bychom do Terezína přijeli, tak nám po dlouhém zdráhání tedy svolila, přijeli jsme sem, ukázal nám, kde bydlí, zcela jistě to nebyl tento barák. Vím, že jsme měli za zády nějaké stromy, ukazovala nám dům, první patro, kde bydlela, ale kde to bylo, to už přesně nevím. V odhalování tajemství terezínských domů budou místní nadšenci i nadále pokračovat. Předpokládají, že naleznou také další nápisy. Tady toho je ještě hodně na práci. Pravděpodobně pomocí expertů budeme se snažit vypátrat další jména, další obrázky, které jsou tady schované. Protože ta zeď je vlastně přes 70 let stará a je tady práh, špína, zatékalo tady, takže třeba později se najdou další věci a důkazy a další věci, jak tady ten život probíhá, ale co děti tady, jaký měli problémy nebo jaký měli radosti a tak dále. Jo, to tady všechno je kolem nás napsané, akorát ne všechno ještě vidět, tak dokonale. Více informací o novém improvizovaném terezínském muzeu najdete na www.terezinskapuda.cz.